Ahoj pánové, tohle to je studio Ondrášovka Kapu tady v Benešově. Já vás tady vítám, je tady hrozný vedro, ale vy jste tady na rozdíl ode mě jenom chvilku. Já vás poprosím, abyste se představili a řekli, za jaký klub tady kopete. Já jsem Filip Švejnoha a hraju za FK Junior Strakonice. Já jsem Adam Rejšek a hraju za Junior Strakonice. Super, jsou vám jasná pravidla soutěže, můžeme jít rovnou do toho po hlavě, můžu začít odpočítávat. Tak 3, 2, 1, teď. Jemně sundat, rozbalit, přečíst a hlavně dobře odpovědět. Jakou barvu dresu mají fotbalisté Bohemky? Bílo-zelenou. Super, rychle dál, ať vám ten čas běží co nejrychleji. Šup, šup. V jaké zemi se letos koná mistrovství světa? Super, stop a dostanete doplňující otázečky, jako všichni, ale to už je mimo soutěž. Když byla řeč o Bohemians 1905, jak se jmenuje trenér, který teď vede Klokany? Jeho syn je tvář celé Ondrášovky, jmenuje se stejně jako tatínek. Tatínek hrával za Spartu a za reprezentaci, nic, nechytáte se? Ne. Slyšeli jste někdy jméno Martin Hašek? Jo. No, tak si to budete pamatovat do konce života. A ta druhá otázka byla o čem? Kde bylo mistrovství, kde bude teď se konat mistrovství? A kde bylo poslední mistrovství světa a kdo ho vyhrál? V Brazílii a vyhrál ho Německo. A ještě si vybavíte, koho Němci ve finále porazili a kdo dal góla? Argentinu porazili. A kdo dal góla? Thomas Müller. Mario? Gredze. Správně, kuci bezvadný, ahoj.